Ahoj, vítejte u dalšího dílu Svéprávné. Možná si tentokrát říkáte, proč to uvádím já, a je to úplně simple. Dnešní díl je totiž o tématu, které se týká spíš mě a mých vrstevníků, a je to jednotná přijímací zkouška na střední školy. A na tohle téma jsme si pozvali hosty, konkrétně 2. A tím bych vám chtěla představit Míšu a Aničku, které jsou součástí firmy Todáš, která pomáhá právě deváťákům se na tyhle přijímačky připravit. Tak ahoj. Ahoj, Justý, děkuji za pozvání. Ahoj, Justýnka teda říká, že je to víc o ní, ale já bych chtěla říct, že jsem to zaplatila. Omlouvám. Tak já bych se rovnou na začátek chtěla zeptat, tenhle rok je trošku novej v rámci přihlášek i odvolání, tak co máme jako deváťáci letos očekávat? Řeknete? Myslím si, že bych začala tím, že máte očekávat zlepšení oproti tomu, jak to bylo loni, protože myslím si, že to je asi to, co vás stresuje nejvíc, nebo teď nechci mluvit za tebe, ale možná mluvím za tebe, že to byl ten největší rodičovský stres. To, co vás teďka čeká, vlastně je za A, že se přidala 3. přihláška, což znamená, že se můžete hlásit na 3 školy. Loni to bylo jenom na 2, takže v tom to jako taky moc pomůže. A ta druhá, asi ta nejdůležitější věc je, že se vlastně zdigitalizovalo tohleto celé podávání zápisových lístků, odvolání. Jinými slovy, že vlastně neřešíte a nestojíte v nějaký jako frontě na druhý kolo a podobně, ale prostě rovnou se dozvíte, kam jste byli přijati versus kam jste nebyli přijati. Tohle to hrozně moc pomůže, protože to byl loni ten jako největší stres a vlastně úplně zbytečně, protože velká část těch problémů nebyla z toho, že je nedostatek míst na středních školách, to je bohužel taky pravda, hlavně na těch chtěných oborech, to nebudu říkat, že tak není, ale velká část toho problému bylo jenom to jako technické zpracování, že rodiče běhali s kusem papíru po Praze nebo po nějakém jiném městě, což už tak nebude. Takže v tom se můžete těšit na zlepšení. Můžu se zeptat já? No, vlastně já, jak jsem to loni hodně monitorovala, abych se připravila, tak jsem zaznamenala, že spousta rodičů měla opravdu nějaký taktiky. A pochopila jsem, že to taktizování teď není asi úplně nutný, že ten systém tohle vlastně výrazně zjednodušil a omezil. Tak se chci zeptat, jestli opravdu máme volit srdcem, nebo vlastně v tomhle případě spíše rozumem, a žádná taktika není potřeba, nebo se jenom změnila. Asi tak jako půl na půl. Já třeba za sebe bych řekla, že je lepší pořád ty 2 školy volit srdcem a tu jednu mít jako jistotu. Nicméně jako ten systém to hodně ujednodušil, takže jako není to úplně podle mě nutný, ale jako mít takovou záchrannou síť je vždycky lepší, než potom být prostě smutný z toho, že čekám na to, až se dozvím, jestli náhodou, když by to nevyšlo, to vyšlo aspoň na podruhý. A jak si vybrat záchrannou školu, protože to jsme tady vlastně diskutovali, než jsme začali natáčet, že loni paradoxně ty jednodušší školy měly ale o to větší nával těch přihlášených. Jo, je pravda, že rodiče trochu přetaktizovali loni, což je jako úplně jako běžný a normální. Takhle, každá škola, na kterou se podává přihláška, a říkáme to rodičům, takže to řekneme i vám, neměli byste se hlásit na školu, na kterou si nedokážete představit, že byste na ní šli. Taková škola, to je prostě vyhozená přihláška a nemá to smysl. To nejlepší a tou záchrannou školou, to, co my doporučujeme deváťákům, je, že než podej přihlášku, což je letos do 20. února, tak právě když si zkusí napsat nějaký test na nečisto a vědí, kolik z něj mají bodů, tak aby se hlásili aspoň na jednu školu, než ten bodový zisk byl v minulých letech takovej, že vlastně ten člověk už by se na to dostal i s tím vlastně výsledkem na nečisto. Jinými slovy, že se nehlásím, nepodám přihlášky na 3 školy, od kterých jsem na konci února vzdálená 20 bodů na všechny z nich, ale na jednu, na kterou bych se dostala už kdyby ta přijímací zkouška byla druhý den, což je právě i to, Justý, že, co vám říkáme, abyste si našli ty bodové hranice v té naší databázi, abyste se na to koukali, abyste s tímhletím pracovali. Častá otázka je, kolik bodů potřebuji k přijetí. Nic takového nejde úplně jako jednoduše zodpovědět, prostě pro každou školu je to jiný. My ty informace máme, oni jako nejsou tajný, jsou jenom hůř jako dostupný veřejně, ale nejsou tajný a jsou k dispozici a to je určitě něco, z čeho by se měla každá rodina odpíchnout a jedna škola by měla být právě tak, abych se dostala klidně zítra. Ale i ta podle mě záchrana by měla být to, kam to dítě nebo ten žák fakt chce jít, protože není nic horšího, než dostat se na tu záchranu a potom se tam prostě 4 roky trápit. Takže dobře vybrat, projít co nejvíc dní otevřených dveří, co to jde, poptat se a podle toho potom volit. Na co se zaměřit, protože vlastně na všechny školy se dělají testy z matiky z češtiny, což znamená, že třeba i dítě, který není úplně chemicky a fyzikálně zaměřený, se může dostat na školy, které tohle zaměření mají. Tak jak vlastně vybrat tu správnou školu pro své dítě?
Důležitý je, aniž mě ještě doplní, se ptát na správné otázky. Častokrát, nebo tak, jak fungují dny otevřených dveří, já to jako nemám nikomu za zlý, ale je to tak, člověk prostě přijde, vidí, jako jde do nějakého kabinetu, tam je prostě vycpaný jezovec a jde se domů. A takový ty důležitý otázky, jako kdy se ráno začíná, kdy se odpoledne končí, jestli to dá skloubit se sportem, jak daleko to má člověk z domova. A potom hlavně věci, které souvisí s nějakou hodinovou dotací na jednotlivý předměty, jsou často otázky, které člověka nenapadnou, že se na ně má ptát. Tudíž rodiče by mělo, a hlavně teda deváťáky, by mělo vždycky třeba zajímat, v jaký moment se dělá nějaký volitelný seminář, kolik jich je a třeba jaký je v rámci nich jakoby výběr, co se třeba dělá v případě, kdy je o ten seminář víc zájemců, než jak teda kapacita té skupiny, nebo co se naopak dělá v momentě, kdy si ten předmět vybere jenom pár dětí, jestli se to otevře nebo neotevře. To jsou jako hodně důležité věci, je fajn se na to zeptat na dně otevřených dveří, plus je to vždycky i na webu té dané školy. To, co pak rodiče zajímá, je školní vzdělávací program, kde je taková tabulka, která vypadá vždycky jako, že se v ní špatně orientuje, ale jsou tam vypsané všechny předměty a jsou tam zatím napsané číslíčka počtu vlastně hodinových dotací, jak to je. To je asi to nejlepší, co si člověk může jako uchopitelně vzít z toho, jak to bude za 1, 2, 3, 4 roky vypadat. A ještě k tomu řeknu, že to zaměření většinou začíná být vidět od 2., 3., 4. ročníku. Takže nekoukat jenom na prvák, ale hlavně na to, jak to pak vypadá v tom předmaturitním a maturitním ročníku. Určitě a zároveň mít prostě vědět, na co se chci zeptat a zároveň vědět, co chci slyšet. A pokud mi na to neodpoví, tak je to taky faktor důležitý o té škole. Jo, to taky často rodičům říkám, že jako jedna věc je, že se na tu otázku zeptám a druhá je, jestli mi na to ta škola vůbec chce odpovědět, protože pak jste tam 4 roky a na každou otázku, na kterou se zeptáte, víte, jak budou reagovat. Není vlastně jako relevantnější se ptát těch stávajících studentů na těch dnech otevřených dveří, než těch pedagogů? Asi spíš někdy, jo. Pomáhá to. Určitě je dobrý mít celý to kolečko, je fajn, nebo dobrý signál dobrýho dne otevřených dveří je, že se na něm ukáže jak vedení, tak učitelé, tak studenti, že tam nechybí ani jako jedna tady z těch 3 složek, že to prostě není, že ty všichni lidi, kteří se na té škole podílí, tak za tou školou stojí a stojí jim za to na den otevřených dveří přijít a vybrat si, nebo pomoct spíš novým uchazečům, aby byli jako takovým jako dobrý fit do té komunity, takže určitě. Ty dny jsou třeba 2, 3, takže pokud ta škola není schopná zajistit prostě tuhle tu základnu, tak to potom jako často taky umí něco napovědět. Tak jo, až ještě otázku k výběru školy jako takovýmu, nebo se posuneme? V rámci výběru jste se zeptal na všechno, co jsem chtěla já. Počkej, ale já se zeptám ještě na jednu mateřskou otázku. Jestli bych měla vybírat školu i já se svým dítětem podle toho, kam dosahují moje schopnosti, protože předpokládám, že i na té střední škole možná třeba se najdou věci, se kterými vůbec jako nedokážu svýmu dítěti poradit a pomoct. Super dobrá otázka a díky moc za ní. Je to určitě jedna z dalších věcí, které by si každý rodič měl jako zapsat a zcela upřímně se na ní zeptat na té dané škole, jaký, řekněme, zapojení se očekává od rodiny. V zahraničí je tohleto úplně běžný, že ta škola komunikuje, hele, chceme nebo bereme děti, jejichž rodiče jsou happy s tím, prostě péct cukroví a vozit děti na fotbalové zápasy. V Čechách tady to není zas jako tak populární se na tohleto ptát, ale určitě jsou prostě školy, které vyžadují daleko větší, řekněme, zapojení té rodiny jako takový. A v těch praktických věcech je to třeba v tom, jakým způsobem se třeba řeší, když má dítě špatné známky nebo když třeba zameškalo, díl chybělo a podobně, tak to jsou všechno ukazatele, jestli ta škola třeba, nevím, řekne jasně, když se člověk vrátí po nemoci, má minimálně týden, než bude dopisovat písemky, anebo jestli je to hnedka, co přijdeš hned v 1. hodině, potřebujeme všechno dopsat. Jak se třeba řeší přesně, když dítě potřebuje nějaký doučování, jestli je třeba nějaký, nevím, poškolní kroužek matiky, kde se tohle to dá jako vyřešit a outsourcovat, anebo jestli je na to dítě samo a je úplně v pohodě, pokud na to chce být samo. A nebo pokud se spíš cítí, hele, ale to jo, nechci, teď jsem zvyklá na to, že na základce mi s tím taky trochu pomáhají rodiče. Tak tohle je důležitý jako vědět a určitě se na to ptát. A není vůbec jako trapný si jako rodina říct, že prostě rodiče nechtějí každý večer prostě dotovat svým časem nějaký doučování. Tak jo, tak v ideálním případě máme vybraný 3 školy. Jdeme dál. A tak v rámci teda, když už mám teda vybraný školy, tak teďka už je leden a spousta, včetně mě, spousta mých vrstevníků už drtí přijímačky. Je nějaká jako nejefektivnější styl, jako kolikrát se zaměřit na něco, co v čem nejvíc chybuju, něco, co mi jde, tak nějak něco jako
Co doporučujete jako opravdu skvělou techniku na tohle? To je výborná taky otázka. Takhle, jako asi z praxe toho, jak funguje ten test, protože to jsou prostě typové úlohy, pořád se to opakuje, mění se jenom ten obsah. Samozřejmě čím víckrát si to člověk zkusí, tím líp mu to jde. Takže pokud má prostě jako žák prostor, má jako po té škole ještě i ten mentální prostor, nejenom jako čas, tak je fajn to prostě procvičovat i třeba v dílčích částech. Nevím, jestli úplně jsem schopná to nějak jako rozmezí nějakého testu říct, jak často, ale i tady jde hodně o to, na jakou školu se ten žák hlásí. Jsou prostě školy, kde je potřeba tomu jako hodně věnovat, chodit každý týden někam prostě na kurzy, připravovat se cíleně. Někde naopak stačí třeba prostě si to párkrát zkusit. Vím, že jsem v pohodě, nejsem nervózní, dokážu to napsat bez stresu. Takže asi jako není to asi úplně taková přesná rada, je to taky obecnější. Nevím, jestli mě, Míšo, doplníš. Určitě potřebuješ vědět, kolik bodů potřebuješ, to by měla být vždycky tvůj cíl. A vědět, dneska jsem to napsala na tolik a tolik bodů, to mě od té mojí případné školy je to takhle a takhle daleko. To je určitě něco, co tě zajímá. Potom přesně, jak říkala Anička, záleží na tom i třeba, kolik ty do toho chceš dát času a energie, pokud tě jako nebaví ta příprava na přijímačky, ne ve smyslu toho, že tě jako baví se dělat setma test, ale pokud tě je už v ten moment jako vyloženě nepříjemný, třeba jako jít a po škole dodělávat nějaký další věci a hodně si třeba samořídit studium, tak stejně jak jsme se bavili o tom výběru školy, i to je signál o tom, hele, možná třeba ten typ gymnázia pro mě není, ne protože na to nemám, ale protože mě asi nebaví to, co pravděpodobně od září prostě stejně nastane, ale ne s těma testem z češtiny a z matiky, ale s jinýma předmětama. Takže i to je dobrá indicie, jako baví mě to vůbec, ne ty testy, ale baví mě jako jít a sám se něco učit a sám si něco zdokonalovat. A potom, co je strašně důležitý a málo se o tom mluví, je, že ty testy se vlastně skládají, nebo ty úlohy v nich se skládají ze dvou typů. Jsou to jednak úlohy ověřovací, což jsou úlohy, které ověřují to, jakým způsobem vlastně jako fungujete na základní škole a to, že prostě umíte základní věci. Pak jsou úlohy rozřazovací, což jsou úlohy, které má právě jakoby rozřadit na ty jednotlivé střední školy. Neboli to jsou úlohy, které nemají vyřešit všichni. A kolem toho je právě velká jako spousta těch mýtů, že třeba někdo řekne, tady tu úlohu bych nevyřešil ani já. Ten test, aby splnil svůj účel, tak ho nemůžou vyřešit všichni. To by ten test byl vlastně zbytečný, naopak by škodil, kdyby z něho všichni dostali buď 100 bodů nebo 0 bodů. Takže je potom potřeba si říct, ale fajn, teď jsem to napsala, nevím, ten test má vždycky že maximálně 50 bodů, to víš, teď to píšu na 25, co můžu udělat pro to, abych se zlepšila od nevím, dalších 5-7 bodů a vybrat si ty oblasti, ve kterých teď chybuju, a vyberu si vlastně, ve kterých se chci zlepšit. Takže třeba, hele, teďka hodněkrát prostě kazím tady věci, které souvisí s nějakou poezí, doučím se tohleto, ty body z toho dostanu. Nebo typicky u matiky, kde když se člověk nějak doučí nějakou látku, tak ty bodové zisky jdou daleko víc nahoru. Třeba, hele, teďka minule jsem nikdy nevyřešila žádnou rovnici, napočítám si několik rovnic a člověk potom z toho ty body získá. Ale jako je strašně častý mýtus si myslet, že jenom stačí vyřešit jeden test za druhým a samo se to zlepší. Kdybych ti teďka dala napsat 5 testů za sebou, tak všech těch 5 testů napíšeš stejně. Což je vlastně jako cílem toho testu, tím o něm říkáme, že je vlastně spolehlivý, že nechceme, aby si měla výkyvy, my chceme, aby nám ten test říkal to, co nám má říkat. Ale aby se z něm zlepšila, tak je potřeba se tu látku doučit. Mm-hmm. Já teda ještě tam zavedu zase trošku ještě té praktičtější části. Tenhle díl vyjde někdy v půlce ledna. Předpokládám, přihlášky si posílají do konce února. 20. února. A přijímačky jako jsou v dubnu. Jo. Jsou školy, na které už teďka si prostě můžeme upřímně říct, že je pozdě se teď začít učit. Pokud jsem se tomu jako doteď nevěnovala, takže už... Neřekla bych to, ale určitě bych, k dnešnímu dně bych určitě řekla, že jestli někdo váhá a ještě vůbec ničím nezačal a váhá někam podat přihlášku, aby si co nejdřív napsal jakýkoliv, nebo ne jaký, ale sedmatý test na nečisto a zjistil, kolik má bodů. Není nic horšího, než podat přihlášku a až potom zjistit, že tam mám obrovskou mezeru mezi tím, na co to píšu a na co potřebuju. A z vaší praxe, o kolik se děti dokážou zlepšit? Pokud si zítra napíše test a zjistí, že má 17 bodů z matiky a 25 z češtiny, je tam opravdu naděje, že to napíše rozhodně jo, v dubnu. Za ty 3 měsíce dokáže udělat člověk fakt obrovský progres. Pokud na tom prostě maká, pokud má ten čas, ten prostor a věnuje se tomu, tak si myslím, že určitě. A spousta i našich žáků začíná až třeba teďka v lednu, takže není podle mě vůbec pozdě. A měli jsme žáky, co začínají třeba na 4 bodech a pak to psali na 45. A už i teďka vlastně sledujeme, že ty lidi, co začali s náma v listopadu, tak nám už teďka dávají zpětnou vazbu, že si jakoby vedou mnohem líp než na začátku.
Tak V rámci teda té přípravy, tak hodně často nám třeba jako deváťákům je řešeno, jděte na ty úlohy, které mají za nejvíc bodů, ale zároveň, když já, jelikož s vámi píšu testy, tak vím, že často mě třeba mnohem víc vyhovuje dělat několik, co já umím, ale s malým počtem, ale jestli opravdu je to tak, že máme ze začátku jít po velkým počtem bodů i při té přípravě vlastně. To jsme na ní pyšný, Justýnka dělá něco, co má dělat každý deváťák, a to je mít vlastní testovou strategii. A je tam strašně důležité slovo vlastní. Obecně spousta lidí dává spoustu rád, nechci říkat nutně nevyžádaných, ale hodně obecných, ze kterých člověk si nemůže nic vzít. Typu, pořádně si to zkontroluj, pořádně si přečti zadání, začni úlohou, která je za hodně bodů. Jako cílem je, co v nejkratším čase, získat bezpečně co nejvíc bodů. Proč říkám bezpečně, cílem není, že jednou ti to vyjde a podruhé ti to nevyjde, ty si prostě chceš stavět jako ten svůj domeček toho bodového zisku na nějakých solidních základech. A je úplně v pohodě začít úlohama za 2 body, za 2 body, za 2 body, než se prostě topit na úloze za, 4 body, 6 bodů, protože prostě to není to, co ti sedí. Totiž každý deváťák by měl začínat a měl by si vybrat úlohy, kterými v tom testu začíná. To nejsou nutně úlohy, které jsou v tom testu první ani poslední. Ten test není řazený od nejlehčí po nejtěžší, ani nejkratší po nejdelší. Ty testy jsou předvídatelný, což je jejich jako obrovský jako kouzlo a krása, že člověk si to může natrénovat a třeba typicky bude vědět, hele, budu začínat úlohou číslo 5, což jsou rovnice. Hele, dobře mi jde porozumění textu, takže budu začínat prostě úlohou, která je na ano, ne porozumění textu. Takže děláš to dobře, tak to dělej a rozhodně by nikdo neměl skákat jenom na úlohy za hodně bodů. Ba naopak, to by mohlo fakt jako hodně uškodit, protože často ty za hodně bodů jsou ty rozlišovací, ty prostě, který jsou jakoby logickýho rázu, nebo třeba ty, který fakt jako zaberou víc času. Může se ti stát, že se tam sekneš, ztrátíš tam strašně moc času, pak prostě tam půl hodiny rýsuješ, i když nevíš co, a pak už ti nezbyde čas na to, kde jsi mohla nabírat body, které byly by třeba míň, ale zase by si měla bezpečně. Jo. Já bych ještě asi dodala z té praktické části, aby vůbec rodiče a děti nespolíhali na bodový zisk, který jsou schopní napsat doma, protože u nás se vlastně hodně ukazuje, že Justýnka testy s váma, který píše v pohodlí svýho domova, píše třeba o 15-20% líp, než když je v tom stresovém prostředí někde na škole. Takže chodit na ty testy na nečisto, kolikrát je za vás ideální si ho zkusit někde mimo domov? Naše oblíbená otázka. Takhle, je to fajn si to aspoň jednou za celou tu dobu té přípravy zkusit i u nás. Máme žáky, kteří se chystají prostě různě, ať už hybridně, to znamená občas u nás, občas doma. Myslím si, že je fajn aspoň jako pokud má ten člověk možnost třeba 2krát do měsíce k nám přijít, být v tom prostě prostředí, kde je trošku ten stres, kdy vidí, že jako najednou tam těch lidí je jako hodně, že ty lidi jsou tam všichni za stejným účelem, tak jako dokáže to trošku jako zacvičit s tou jako jistotou. Ale myslím si, že je v pohodě i si to zkoušet doma v tom bezpečném prostředí a připravovat se líp na ten obsah těch úloh. Protože zase jasný, to, že jako získá méně bodů, neznamená nutně špatně, jako jestli chápete, kam tím mířím, že prostě i to, že je těch bodů víc, i když je to doma, nutně neznamená špatnou věc, protože se zase připravuje jinak. Proto to i vlastně chceme, aby se to střídalo, protože hodně chcem. Třeba teďka jakoby Justý z toho má signál, já to ale dokážu napsat líp. A ten problém je stres, ten se o to tak jako dokážeme odizolovat a můžeme dobře pracovat s ním, aby se ti ty bodové zisky potkaly. Přesně to jsem tím myslela. Jak se dobře pracuje se stresem? Se stresem se nejlíp pracuje tak, že si prostě nalejím čistého vína a řekneme, jestli tam ten stres bude. Já hodně nemám ráda, když někdo dětem říká, budete úplně v klidu nebo toho stresu se zbavíte. To je hrozně neupřímný a není to vůči vám prostě vůbec fér. Ten stres tam vždycky bude, stejně jako prostě budeš mít asi stres z maturity, budeš mít stres prostě z autoškoly a prostě když jsou prostě velké zkoušky, tak nějaká nervozita tam je. Ta nervozita se dá snižovat, dá se s ní pracovat, potom si klidně teď tady můžeme jako povídat, ale první důležitá věc je si říct, že ten stres tam bude a my musíme počítat s tím, co můžeme dělat pro to, aby nás úplně jako neparalyzoval. Což třeba zase se dotýká té testové strategie. Mít tu strategii takovou, která i počítá s tím, že budu ve stresu. Kam tím prakticky mířím. Teď třeba ten test z matematiky, v momentě, kdy ho člověk otevře, v to ráno v 8:45, tak co má zhruba před sebou, že jo. Ráno nějak vstál, jel prostě do té přeplněné školy, tramvají, kde viděl všechny ty děti, které v ten moment vypadaly jako chytřejší, že jo, než ty.
teďka spousta prostě adrenalinu, člověk to otevře a je úplně normální cítit takový jako okno. Jakože teď se mi blbě soustředí, vlastně nevím, co mám dělat, všichni kolem hrozně rychle píšou. Panika. V ten moment třeba ty úlohy, které jsou na začátku toho testu, který v každý běžný den vypadají jako super jednoduchý, prostě nějaký zlomek, jsou vlastně hrozně náchylný na lidskou chybu, protože člověk má pocit, tak jdu pospíchat, takže to, co bych si normálně napsala na papír, si teďka nenapíšu. Tak spěchám, tak věci, které bych jinak udělala ve 2 krocích, udělám v jednom. Takže to jsou třeba věci, kde dává smysl v rámci té strategie si říct, hele, protože jsem nervák, začnu úlohama na A, B, C, D, které jsou sice vzadu, nebojím se prostě přeskočit na úlohu 15, která je přiřazovací, a potom se až vrátím tady na ty, nebo nezačnu zlomkama, začnu rovnicema, kde se dělají věci ze strany na stranu a je to jedna z mála úloh v tom testu, kde si člověk navíc může udělat zkoušku, což ho uklidní, že to má dobře. A potom jde a pracuje dál. Takže za A s tím počítat. Za B jsou potom různé jakoby techniky jako boje se stresem, který může člověk použít. Jedna z nich je určitě nějaké jakoby dýchání, třeba docela jako populární takové jakoby dýchání do čtverce, že si prostě namaluješ čtvereček, vždycky na 4 doby se jakoby nadechneš, potom držíš dech, vydechneš a zase držíš dech. Tam je i hrozně hezký, že si můžeš tou tuškou namalovat ten čtvereček, takhle si 2krát namaluješ čtverečky a uklidníš se. Stejně tak ten test je docela dlouhý, takže spoustukrát deváťáci mají třeba problém s tím, že se musí vlastně dlouho soustředit. Takže třeba dělat si nějaké jako mikropohyby, nevím, třeba prostě se zatínat jako, nevím, svaly prostě na nohou, nebo si nějak prostě prokřupat záda, jenom třeba se podívat na chvíli z okna a pak se soustředit na ten test. Ještě nějaká technika? No, těch je, tyjo. Ale myslím si, že tohle je stejný jako s tou strategií. Najít si něco, co mně funguje a už v tom tréninku si to prostě praktikovat. Někomu může fakt pomoct si jako odložit tu tušku, vydechnout a dát si prostě několik vteřin, kdy prostě nic nedělám. Někoho tohle to rozhodí a má pocit, že to pro něj fakt nefunguje. Takže zkusit si prostě co nejvíc různých technik. Jsou na to skvělý zdroje i na internetu, i my děláme vlastně přednášky pro naše žáky, kde se prostě věnujeme tomuhle, říkáme si, co by mohlo fungovat a prostě prozkoušet si to a podle toho potom vědět, co funguje mně. Mně třeba taky funguje ten tip, co tady už vlastně říkala Míša od té doby, co ho zmínila, tak já ho praktikuju taky. Vědět, že ten stres prostě bude, smířit se s tím a vědět, že mě to zase někam prostě posune. Je to něco, co zvládnu teďka v 9, pak zase zvládnu maturitu, pak státnice a pak jsem úplně queen. Takže tak. No, mě v souvislosti s tímhle napadlo jedno téma, který se teď hodně zdvihá ve sportu, ale nenašla jsem ho nikde v souvislosti s přijímačkama, a to, že vlastně výkon jako holek, studentek může třeba ovlivnit i menstruace. Když já se podívám sama na sebe, tak i můj výkon často ovlivní pracovní. Takže když to vyjde takhle nešťastně v úvozovkách na ty přijímačky, takže možná je to taky něco, s čím je dobrý počítat dopředu. Byť málo koho by možná napadlo se koukat na přijímačky a svůj menstruační kalendář a zkusit si prostě pár cvičných testů napsat i v tomhle období. Jako setkali jste se s tím, že to třeba někdo řeší? Určitě. A třeba to je přesně jedna z věcí, kterou zase, je to o těch praktických věcech. A díky, že jsi zmínila to přirovnání k tomu sportu, protože vlastně to, co se snažíme maličko v rámci těch jako našich přijímaček na nečisto udělat, vlastně se k tomu trochu jako ke sportu chovat. Takže my to většinou přirovnáváme třeba k běhání, jo, že děláme nic novýho v ten den závodu, takže všechno mít nacvičený člověk ten den, jako stejně jako nejdu běžet maraton úplně v nových botech a nových ponožkách, tak to stejný aplikuju i tady na to, což právě třeba s tím jako ženským cyklem může souviset tak, že buď to člověk třeba zkusí, když to zrovna má, nebo třeba jestli někdy předtím třeba nezvažoval nějaký jako analgetika na to, tak nedává smysl si je první jako lupnout ten den té zkoušky, ale třeba si to vyzkoušet předtím a stejně tak, pokud je to fakt něco, co ty holky jako úplně paralyzuje, což spousta z nás to tak bohužel má, tak dává klidně smysl se z té zkoušky omluvit, uvolnit a dělat ji za 14 dní v náhradním termínu. Je to něco, co doktoři prostě podepíšou? Věřím tomu, že jo. Nebo třeba minimálně prostě se třeba uvolnit z té jedné zkoušky a dělat jednu v řádném termínu, druhou prostě v náhradním, protože prostě jsou holky, který to mají tak, že opravdu se skoro prostě nepohnou a cílem není psát přijímačky jako v křeči. Takže a u nás i na nečisto se někdy stane, že nám přijde slečna, kterou potom jakoby si rodiče odvezou, protože má křeče a prostě nedá se v tu chvíli nic jiného dělat. A tam potom samozřejmě by měla náhradní termín, i kdyby se to stalo v den té zkoušky a prostě předem se s tím jako nepočítalo. To tak. Pro tip, Ještě teda v rámci toho stresu, tak často mi je taky v rámci těch rad řečeno, že si mám třeba hlídat čas, ale mě osobně, když já se třeba pak podívám na ten čas, tak mě to vystresuje ještě víc. Mám se teda tomu vyhýbat, nebo si taky jako zvyknout spíš teda, že dobře, budu si připadat
že nebudu mít čas, přitom ho budu mít a být na to ready, nebo taky to je zase taky podle mě ta individuální stresová technika. Myslím si, že je fajn se smířit s tím, že prostě 10 minut před koncem ten zadávající vám řekne, že vám těch 10 minut zbývá, což mi přijde, že není zase tak hrozný v tom časovém schématu. Představa, že to říká každých 10 minut, tak je to horší. Ale pokud třeba tohle víš, že tě stresuje, tak bych se na to úplně vybodla a ten čas prostě nesledovala. Pokud si myslíš, že jsi schopná si to ještě natrénovat za tyhle 3 měsíce, co ti zbývají, tak bych s tím zkusila ještě pracovat, protože víš, že je to třeba tvoje slabší stránka, na který můžeš máknout a je to takhle prostě s každým dílčím aspektem, který třeba může trápit zase někoho jiného nějak jinak. Souhlasím. Pokud máš jako natrénováno, že čas pro tebe nebývá problém, nemusíš ho tak moc spát do popředí, anebo vždycky z něčeho, co je jakoby negativní, se to snažit dávat do té pozitivní roviny, třeba v tom, že se nedíváš, stíhám, ale uděláš si nějaký milníky, třeba 3, kolik úloh chceš mít vyřešených po 20, 40 a 50 minutách. To si jenom úplně jednoduše napíšeš na papír a v momentě prostě koukneš na ty hodinky 3krát a víš, že se je potřeba zrychlit nebo ne. Ale člověk, který má strategii, tak ten čas a to, že by to jako vyloženě prostě nezvládnul, uplynula hodina a on je na druhý úloze, to se deváťákovi, který má natrénováno, jako nestává, ale vřele bych doporučila jako aspoň 2 nebo 3 tyhle ty milníky, klidně udělat si co nejpraktičtější. Třeba hlídejte si čas a čtěte pozorně zadání a zkontrolujte to po sobě. Jsou tak hrozně jako obecní rady, které já sama jako student jsem úplně nenáviděla. A potom mě to vlastně motivovalo k tomu, hele ne, chci prostě studovat vzdělávání a chci jako pochopit, jak tyhle ty věci se dá dělat aktivně. Takže třeba aktivně se to dá dělat tak, že pokud ta zkouška začíná v 8:45, plus minus minuta sem, minuta tam, tak ty si můžeš zapamatovat, že v 9:05 se podíváš na hodinky a řekneš si, kolik úloh bys měla mít hotovo. Stačí 3 záchytné body a ty zase budeš vidět, jak na tom seš. Takže taktizování pominulo, ale tak strategie je pořád důležitá. Přesně tak. Co když teda jsme ještě v situaci, že jsme měli vybraný 3 gimply, tam příklad, a teď ten bodový zisk pořád není úplně ideální, blíží se to, kdy fakt mám podat ty přihlášky a já trošku jako matka jsem hysterická a říkám, možná to na ten gimpl není. Zároveň nechci poslat dítě na kadeřnici nebo kuchaře. Je vůbec v českém školství, protože vy jste odbornice na školství jako takový, nejenom na přijímačky. Jsou tu nějaké školy, které nejsou třeba tak prestižní jako gymnázia, ale dávají mi tu svobodu toho všeobecného vzdělání? Určitě jsou typicky lycea, typicky třeba obchodní akademie. Oni mají vždycky maličko nějaký prostě jako zaměření. Zase potom hodně záleží, že třeba lyceum, který je pedagogický, lyceum, který je přírodovědný, zase obchodní akademie má víc jako ekonomických předmětů. Takže to je určitě varianta, se kterou se dá jako počítat a pracovat. Ideálně teďka točíme to v lednu, teď v lednu budou probíhat poslední dny otevřených dveří. Bylo bych hodně, jako nebylo by mi příjemný, samotný, proto to ani nikomu nedoporučuji, si říct, tak máme 18. února, za 2 dny máme posílat přihlášku, tak tam lupneme něco jenom prostě z webu, co jsme našli, že je potřeba mít bodů. Prostě nehlásila bych si někam, kam bych se předtím nepřišla podívat a reálně bych to nezvažovala, protože jestli je pro mě ta škola jako záchrana, tak je taky klidně možný, že není skončím, takže aby potom jako nebylo mrzení. Ale určitě tady ty školy tam jako jsou, ale nejlepší prostě je, nebo samozřejmě bude spousta rodin, kteří jsou v situaci, kdy ten bodový zisk na nečisto před podáním té přihlášky tam prostě není. Není to ideální, prostě samozřejmě by bylo lepší a víc uklidňující, kdyby to tam bylo, ideálně opakovaně, ale pokud to tam není, tak je jenom potřeba si prostě doma sednout a mít velmi jako důležitou jako diskuzi o tom, že to tam prostě není a co se s tím dá dělat a od konce února do prostě poloviny dubna je ještě dost času na to s tím něco dělat, ale zase je to o tom, jestli člověk chce nebo člověk nechce. Okay. Určitě. Okay, a já na to nechci koukat úplně jenom jako pragocentricky pohledem matky ze střední třídy, protože my jsme jako Justínce zafinancovali váš program, kterýmu věřím, který se mi moc líbí, ale přece jenom je nějak finančně náročný. Umím si představit, že spousta lidí v regionech nižší třídy a tak si něco takového nemůžou dovolit. Jak se takový děti vlastně mají připravovat sami, když si představím, že nemají to zázemí v té rodině, kdy jim nikdo nekupuje materiály, knížky, nikdo se s nima nepřipravuje.
mají i tak šanci se jako nějak důstojně připravit na to, aby tyhle zkoušky zvládly? Určitě si myslím, že těch zdrojů teďka jako spoustu i zadarmo na internetu. Hlavní, podle mě nejspolehlivější jsou přímo stránky Cermatu. Tyhle ty testy, ty jednotné zkoušky se už v nějaké pilotní verzi dělaly v roce 2016. Takže od toho roku každý rok vyšly minimálně 3 testy, ilustrační a potom i ty řádné termíny, náhradní termíny. Takže to si postahovat těch materiálů je fakt nekonečno. Plus teda Cermat spustil aplikaci Tau, kterou si taky vlastně můžou žáci procvičovat ty jednotlivé aplikace. Takže myslím si, že i pro někoho, kdo si nemůže dovolit prostě placenou přípravu, těch možností je hodně. Mě ještě napadlo i v souvislosti s tou předchozí otázkou a tím taktizováním u těch přihlášek. Teďka je takový jako podle mě neúplně dobrý trend v tom, že hodně rodičů volí tu 3. školu právě třeba v regionu, že jsou z Prahy a zvolí třeba v Plzni nebo v Příbrami. Což mi taky přijde jako docela zajímavá věc, která jako je taková asi kontroverznější jako názorově, ale myslím si, že to třeba taky není úplně jako šťastný řešení, protože to dítě potom třeba jakoby bude dojíždět ale to jsem trošku odbočila, takže kdyby ti ještě napadaly dobrý zdroje, tak... Určitě bych asi prostě ty zdroje jako od Cermatu, to je jako ta jednotná zkouška, je obrovsky kritizovaná. Já samozřejmě, že jo, bude to prostě působit maximálně pokrytecky, když tady jako půjdu a jako budu jí hájit, takže teď to říkám jako člověk, který se jako akademicky věnuje assessmentu, že výhoda té zkoušky je, že je předvídatelná. Což znamená, že ty děti, které jsou nejohroženější a mezi náma ty finance jsou až ten sekundární problém. Nejčastěji je to, že ten rodič se v té problematice neorientuje, třeba se v něj orientovat nechce, nebo na to prostě z jakéhokoliv důvodu časového, kognitivního, jakýhokoliv nestačí, tak tomu dítě potom přesně pomáhá, že se na tu zkoušku dá připravit jakoby zadarmo. A vůbec bych nepodceňoval tady v tom roli základních škol, který od toho roku 2016 už úplně obrovský kus cesty a ty třídní devítek už vědí, co ty cermatí testy obnášejí a jak s nima pracovat. Nicméně opravdu jako jsou, nebo ty děti, které jsou v rámci toho nejohroženější, jsou ty, který třeba zvažují, jestli vůbec dává smysl se na maturitní obor hlásit nebo nehlásit. V rámci toho i třeba pokud někdo jakoby zvažuje, jestli to zkusit, neskusit, tak určitě na našem webu najdou stránku stipendia. Máme prostě slevy nebo připravují se zdarma jako s náma děti, které jsou třeba jako z rodin samoživitelů, maminka nebo tatínek. Máme slevy pro dvojčata. Máme hrozně hezký jako přímý jako partnerství s některými dětskými domovama, který díky k tomu vlastně ty děti zkoušejí maturitní obory a pak spolupracujeme s člověkem v tísni. Takže pokud se nás dívá kdokoliv, třeba nějaký prarodič, který by chtěl vnoučátkům prostě pomoct s přijímačkama, tak nás určitě kontaktujte, tady to děláme moc rádi a napřímo, takže to je hezký. Jsme měli začít možná. Justý, jak to vlastně vidíš ty, když jsme se bavili o devítkách, připravují vás na to i učitelé? Nebo je vlastně malinko štve, že pro vás je teďka jako máte to tunelové vidění a chcete se jenom dostat a přírodopis a chemie nejsou tak důležitý jako matika a čeština? Zrovna u nás ve škole jsem hrozně vděčná za dobrovolný předmět, který je cvičení z češtiny a z matematiky. Což máme vlastně jeden týden právě jako většinou cermaty z češtiny, druhý z matiky. Ale je pravda, že spousta učitelů, včetně právě hlavně našeho třídního štve, jakmile prostě v cizích, to byl teďka jeden incident v cizích hodinách, jsme probírali matiku a dodělávali jsme si z ní něco a samozřejmě jako chápu vlastně, proč oni jsou naštvaní, že já se tolik třeba nevěnuju dějepisu jako předtím, protože v tuhle chvíli je pro mě důležitější čeština, ale jako u nás je to zároveň tak... i známky z vysvědčení jsou ale přece jako důležitý, ne? No, počítej se. Jak kde? Záleží na té konkrétní škole. Ta škola se to může dát do svých kritérií. Je to trošičku matoucí v tom, že ta škola musí mít cermatní zkoušku, která jako ze zákona musí mít minimálně 60%, tedy nadpoloviční většinu, a 40% může být takzvaná školní zkouška. To byl i původní cíl a záměr, že prostě bude spousta školních zkoušek a každá škola si dotestuje to, co potřebuje. Školy většinou, a je to hlavně z organizačních důvodů, kterými jsme jako naťukli už předtím trochu společně, no to není vůbec jako jednoduchý zajistit další jako zkoušku nebo třeba typicky pohovory, portfele a podobně. Čest výjimkám a super školy, které to dělají, ale většina škol jako tu školní část zkoušky bere prospěch. Ze základní školy, typicky z poloviny devítky, případně z celé osmičky. Ten prospěch na jednu stranu výhoda toho je, že dokumentuje nějaký dlouhodobý snažení, že to není prostě jedna zkouška. Na druhou stranu základky bodujou a teda známkujou, velmi, velmi, velmi různě.
Takže to taky není úplně jako nejlepší kritérium. A typicky teďka leden bývá takový jako pro ty deváťáky nejhorší, protože ten jakoby tlak, přijímačky jsou za rohem, zesiluje. A současně máme pololetí, kdy ještě člověk by se hodil udělat extra referát a vytáhnout si známku a něco si opravit. Takže plus olympiády vlastně. Plus olympiády a všechny tyhle ty věci. Takže i tím, jak člověk se hlásí případně na víc škol, tak je to prostě víc práce. Já teda typicky třeba docela jako vítám to, že ta třetí přihláška přišla. Myslím si, že to těm rodinám jako přineslo daleko větší klid a třeba ideálně i klidně, aby těch přihlášek bylo jako ještě víc. Ale vždycky je důležité vědět, že čím víc přihlášek bude a pokud bude víc a víc těch školních částí zkoušky, tak to bude pro deváťáky teď v budoucnu prostě víc a víc práce. A vlastně v rámci těch CERMAT testů, teda konkrétně teďka, jsem se chtěla zeptat, když to opravujou teda nějaký lidi u CERMATu, je to někdo, kdo vlastně si třeba napsal ten test a nějak se orientuje v tom, jak dlouho to trvá, nebo jak se k tomu přesně dostat? Jestli jako, že ti odpustí, když si to třeba jako to, nebo? No to ne, ale jestli jako třeba vyloženě chápe, třeba když je to příklad, kde mám uvést ten Jestli postup, jako chápe, kde se mohla stát ta chyba. Jasně. Je to tak, vlastně hodnotí to hodnotitelé, kteří jsou prostě mé pedagogové, jsou k tomu proškolení, jak přesně to mají dělat. Mají nad sebou prostě lidi, kteří ještě kontrolují super hodnotitele, kteří ještě prostě kontrolují tu jejich práci. A ten postup je zrovna třeba u té matiky věc, kterou ten člověk má skvěle proškolenou, v jakém bodě ještě dává bod za ten postup a v jakém bodě už to bohužel jakoby dát nemůže. Takže není to jako úplně random, není to tak, že prostě by to prostě jeli, ale jsou fakt jako vědí, kde si se prostě třeba sekla nebo kde mohl nastat ten problém a podle toho rozhodnou, jestli je to ještě za bod nebo už ne. A to, když se specializují, to je hrozně důležité říct, že to je třeba člověk, který se specializuje na úlohu číslo 7. Zní to jako úplně šíleně, ale vlastně je to super, protože i my víme v rámci jako našich to dáš přijímaček, když my se specializujeme, že vám opravujeme tu danou úlohu a opravuje to ten daný člověk, který fakt rozumí jakýkoliv formě zápisu, když to napíšete ve zlomku, v desetinném čísle, když škrábete, neškrábete, když opíšete postup, neopíšete, když krátíte takhle nebo krátíte jinak, tak ten člověk opravdu viděl všechny možné zápisy. Mluvila se o tom, že loni byl hrozně silný ročník. Letos je zas, jo? Je ještě silnější. A stalo se to, čeho se všichni báli, že se některý ty lidi z loňska přelili do letošního roku, nebo to loni vlastně nedopadlo tak špatně. Já vím, že jako v tu chvíli jsem mluvila o tom, jaký je to průser, ale nevím, jestli se ty děti nakonec někde upíchly nebo opravdu skončily všechny na pracáku. No takhle, nemám to teda podpořený přesnýma údajema, budu mluvit ze zkušenosti toho, že mluvím s našima rodičema a tak. Stanou se to, jsou to jednotky případů, který nám říkají, naše dítě se s váma chystalo i v loni, může chodit i letos, protože jsme se nedostali a teďka rok jsme třeba byli někde jinde a chceme přejít, takže se prostě někde upíchli, ale nelíbí se jim tam. A nebo jsou to vyloženě případy, že to dítě prostě bylo rok doma. Ale z mojí zkušenosti jsou to jednotky případů, nevím, jak to samozřejmě je, protože my chystáme nějakých 15 000 deváťáků ročně vyloženě pravidelně, je to tak? A z toho jsou to prostě jednotky případů. Je to tak, jsou to jako i to je to, co bych ti chtěla říct a tvým vrstevníkům, že ono to fakt dopadne. Ideální samozřejmě vždycky je, že vám to dopadne v tom prvním kole. Když by ne, tak letos je i to zrychlený druhý kolo, kterým se případně ty stavy jakoby doplní a dopadne to. Jak říkala Anička, v jednotkách případů třeba někdo zvažuje přestup z nějaké školy, právě že to třeba chce znova zkusit, ale typicky nejčastěji třeba z mojí zkušenosti, a to bych fakt vyjmenovala na jako prstech jedné ruky, jsou to třeba děti, co se hlásily na nějakou hodně jako specializovanou školu a třeba znova zkoušejí talentovky nebo znova zkoušejí gymnázium se sportovní přípravou, ale jinak to jako to dopadne. Ten ročník je o něco silnější, na druhou stranu se podařilo hlavně v těch městech, kde to bylo nejvíc potřeba, takže v Praze, ve Středočeském kraji a v Jihomoravském se zvýšily kapacity těch některých oborů, otevřely se třeba nový gymnaziální třídy a podobně. Jako není to žádný super zázrak, to neříkám, ale trochu se s tím v tomhletom ohledu hlo a ta třetí přihláška fakt pomůže. Takže vlastně, když teďka jsem si všimla, že tenhle rok máme mezi těma 2 termínama víkend. A já bych si chtěla zeptat, když už teda přijde, že jsem psala jeden test a teďka mě čekají 2 dny volna, který vlastně možná nebude tolik volno. Jak mám v tuhle chvíli, jestli mám odpočívat hlavně, nebo Hele, spíš učit. V tom víkendu dělej cokoliv ti vyhovuje. Jako vždycky to totiž, nebo nejčastěji to bylo tak, že tam ten víkend nebyl, byly to 2 po sobě jdoucí pracovní dny.
Já osobně si myslím, že to bylo lepší, ale je to, jak to je, nikoho nezajímá, co to myslím já, prostě je to tak. Ten víkend je případně dobrý na to, že člověk může trochu modifikovat tu testovou strategii. Říct si, hele, prostě teďka v pátek to nebylo nic moc, zkusím to trošku jinak k tomu přistoupit. Ale určitě to není něco, že by se měl člověk celou dobu šprtat. Současně taky zase lhala bych ti a to by nebylo fér, kdybych ti řekla, že to bude nejvíc jako relaxující víkend, co jsi kdy měla. Prostě bude to divný víkend a cokoliv ti v ten moment bude přinášet komfort, tak to dělej. Jestli to bude učení, tak se budeš učit, jestli ne, tak ne. My děláme takovou jakoby moji hodně oblíbenou věc po tom prvním termínu, že jakoby odhadujeme, co bude v té zkoušce ten druhý den. Protože ty testy, tím, že je dobře známe, tak některé úlohy jsou takzvaně jako párový, takže vám dáme takový odhad, takže bude takový živý vysílání. Takže třeba můžeš kouknout jenom na to, co třeba my vám jakoby vytipujeme, loni se nám ten, jako musím se pochválit, se nám ten odhad fakt dobře povedl. Takže třeba řekneme, hele, dává smysl se teďka kouknout na prostě úlohu s několikanásobným podmětem, nebo podívejte se na prostě úlohu na společnou práci, ale určitě nedává smysl si opakovat všechno. Jak se cítíš Justý okolo přijímače? Teď jsme hodně mluvili my, ale na nic jsme se tě nezeptali. Jak ty to teď vnímáš? Tak vzhledem k tomu, že už teďka leden pro posluchače půlka ledna, tak už fakt si připadám, že už je to za chvíli. A hlavně jako přijde mi, že hodně lidí se začíná připravovat až teď, takže teď je ještě dvojnásobek lidí, spolužáci prostě už všichni všude cermát leží na stole a tak. A pak i učitelé už jako jedou a cením si toho, že vlastně i cizí učitelé už začínají respektovat to, že teď už jde do tuhýho, trošku zvolníme. Hele, a zlepšují vám trochu známky? Jako jestli je to takový, seš mezi 1 a 2, ale máš ty přijímačky na 1, nebo? Někteří, myslím si, že v rámci hlavně češtiny a matiky nám to opravdu jako pomáhá, že třeba náš matikář nám teďka dal dobrovolný úkol za 5 jedniček, takže to jako tam to je, ale zároveň jsem se jako vyděsila, že pak jsou lidi, kteří učí hudebku a výtvarku a je tomu přesně naopak. Máme mnohem víc práce a známkuje se tam mnohem, což jsem vlastně čekala, že si budou dobrý, zaspíváme si, můžete jít. Teď naopak vlastně. To by bylo vlastně ideální tam se učit jako tu mindfulness a nějaký ty stresové metody. Jako, přesně, a aromaterapie. Přesně tak. Takže stresující. Hlavně. No vlastně my jsme včera dali možnost na našem Instagramu, aby se lidi ptali a vlastně jako nejvíc jich otázek přišlo přesně jako na to, jak se tak moc nestresovat. Že je vidět, že pro ty deváťáky je to jako opravdu teďka to téma, který je asi straší pořád v hlavě. Myslím si, že i nás rodiče teda. No to jsem se chtěla zeptat, jak ty se ohledně toho cítíš? Já vlastně nějak jako o Justinku nemám strach. Já mám pocit, jako, že... si to vyměníme, ne? Že vlastně, kdyby měla náhodou příští rok volno, tak mi může třeba hlídat nejmladší dítě. Takže jako snažím se najít na tomto pozitivní. Ale já jsem ráda, že odpadl ten stres, co jsem právě sledovala loni, takový ty rodiče, co běhali s těma přihláškama po těch školách, jako, který odpadly. Ale zároveň možná bych chtěla apelovat na naše diváky, mladí, který třeba uvažují nad mateřstvím a představují si malý roztomilý miminka. Bych je chtěla upozornit, že jim jednou bude 15 a tenhle stres je čeká. Protože pro mě osobně jako matku, tím jak jsem nikdy nebyla úplně jako, že bych milovala školu, tak mi vlastně nedošlo, že tím, že si pořídím dítě, mě jako celý ten proces čeká znova. A co kdyby jedno, že jo? Už to nebudu říct. To už nechám na Justinu, jsem právě co by i ta dětská psycholožka, jak bude trénovat. No, takže vlastně takový to malý děti, malý starosti, velký děti, velký, čemu jsem se vysmívala. Celý život to tak malinko jako je. Ale nemyslím si, že by to způsobovaly ty děti, spíš jako ten systém, že najednou to není to batole, nad kterým mám jako naprostou vlastně kontrolu a moc a přemysťuju ho, jak potřebuju, ale už je tady nějaká instituce, který se z toho musím, jako který se vlastně musím dovolovat, jestli můžu vzít dítě na dovolenou. No jasně. Mně se líbí, Justý, co jsi řekla, jestli si to jako, že se navrhla, jestli to nechcete vyměnit. To je naopak, to je jako velmi dobrá technika, která funguje v některých rodinách. A myslím si, že vy jste takový jako respektující příklad toho, že by to mohlo fungovat. A říká se tomu jako stínování nebo mirroring, to je jedno, nebo jako přenášení, kdy vlastně pokud někomu z posluchačů by tohleto vyhovovalo,
A jsem to třeba aplikovala s mýma rodičema, s mým tátou, překvapivě, ne s mámou, ta se stresuje z věcí víc než já. A funguje to v zásadě tak, že prostě popíšeš ty své emoce a zkusíš vlastně část těch emocí předat prostě na svou mamku. Takže hele, třeba mě opravdu prostě jako fyzicky stresuje na tom tohle a tohle. A prostě mamka ti řekne, hele, tak jo, teď to prostě neřeš, já si tyhle ty pocity beru na sebe, já je prostě odprožívám za tebe a ty buď úplně jako, ty tohle to neřeš, beru to na sebe já. Funguje to jenom jako někomu, je hrozně důležitý, že to je fakt empatický vztah a je k tomu, ale je to super efektivní technika, je hodně i vlastně podporovaná třeba jako literaturou a podobně, ale v rámci toho důležitý takový jako apel na rodiče, který bych si dovolila udělat, je opravdu jako nezlehčovat ty prožitky toho dítěte. Myslím si, že my jako dospělí máme častokrát pocit a takovýma těma malýma šťouravýma otázkama, tak co přijímačky a tak co škola, že si jako v hlavě myslíme, že to ty děti neřeší. Myslím, že to naopak řeší daleko víc, než my si myslíme. A tohle je jedna z takových jako věcí, které jim můžeme nabízet, co třeba nějaké emoce, které může jako vzít na sebe, aby tebe netrápily. A nebo třeba typicky taková jako rodinná rada je se prostě domluvit a nevytahovat prostě přijímačky úplně v každém okamžiku, jako když jedeme autem a u nedělního oběda a prostě i trochu klidnit jako prarodiče, který se neptají na nic jiného, než tak co, jak to jde s těma přijímačkama. A zároveň to nezlehčovat, že jako teďka máš přijímačky, ale připrav se na maturitu, to bude horší. To taky nikdy nikomu nepomohlo, tahle věta. Ale myslím si, že to, co teďka Míša říkala s tím předáním těch emoce, je věc, kterou bych jako fakt doporučila, zvláště jako žákům, kteří se hodně stresují. Tohle to je hrozně fajn, my to třeba s Míšou praktikujeme jedna na druhý. Já se třeba bojím lítat a vždycky píšu Míša, prosím, mám si svůj stres na sebe, nebo můj stres na sebe. A fakt mi to jako uleví. Musí to být prostě člověk, kterýmu jako důvěřujeme a fakt to funguje skvěle. Takže doporučuji. Vždycky je lepší, když se stresuje rodič než žák. Ten stres na sebe klidně beru, ale tu matiku spíš ne. Přesně tak. Přesně tak. No tak fajn, tak my jsme udělali taky jako hezký, hladivý díl, to dáš, všechno dopadne dobře. Co když opravdu ne? Když opravdu ne, tak... Co když opravdu žádná ze 3 škol nevyjde? Tak nastává druhý kolo. Druhý kolo funguje tak, že do něho člověk rovnou podává přihlášky. Nově si můžou podávat jenom 3. Loni to bylo neomezené množství, což vypadá jako letos jako downgrade, ale není to neomezené množství. Stejně plus minus byly 3 nebo 4 přihlášky. Jenom s těma člověk lítal po celé Praze nebo jiném městě. Taky hodně pragocentrický. Takže bude podávat 3 přihlášky. Rovnou se vlastně počítá znova výsledky té jednotné přijímací zkoušky. Případně, pokud ta škola má nějakou další svoji část zkoušky, tak ta proběhne, ale vlastně se to doplňuje už jako bez těch volných kapacit. A člověk přesně ví, jaký školy mají volno, kolik míst mají a prostě všechno je to jakoby udělaný a zrychlený a nestává se vlastně to, co loni byl ten největší problém, že některé školy furt byly v procesu toho, scháníme náhradníky, vyrozumíváme odvolání a do toho běží druhý kolo. OK, taky se tam prioritizuje? Tam už se, ano, taky a funguje to prostě úplně stejně. Přesně tak. Případně, kdyby nevyšlo ani to, tak je třetí kolo, tam už je neomezený množství přihlášek, ta jednotná přijímací zkouška už se k ní povinně nepřihlíží a tam by případně taky byly nějaký obory. Ty obory nutně nejsou špatný, a to jak bych jako apelovala, neznamená to nutně, že to je nějaká nejvíc jako odpad škola, to tak vůbec není. Spousta škol ještě teď je v procesu toho, že se třeba snaží sehnat nějaký další jako prostorový možnosti, třeba nějakou další budovu, nebo jim běží zápis toho, aby měli vyšší jako rejstříkovou kapacitu. Nebo se třeba ředitelé snaží posílit úvazky učitelů, aby mohli odučit víc dětí. Takže nutně to, že se objeví škola ve vyšším kole, neznamená, že ta škola je prostě šílená, že ji vůbec nikdo nechtěl, ale třeba to znamená, že můžou ty děti pokrýt a můžou tu výuku zabezpečit vlastně až v průběhu toho školního roku, protože ta doba pro školy od února do nějakého prostě začátku června je jako docela dlouhá doba, kdy všichni se snaží, i zřizovatelé město, prostě fakt kraj, všichni se snaží ty kapacity vytvářet a tohle to se může stát. Nestane se to obráceně, nestane se, že by někdo řekl, vypsali jsme tady místo pro 90 dětí, nakonec jich vezmeme 30. Snižovat se to nedá, ale dá se to zvýšit. Super. A děje se to. Děje se to. Dnes a denně. Bývají to tam i jako školy nový, takže to mi spoustu. Paráda. Tak jo, Justý, položila si všechny otázky, které ti naposílali tvoji vrstevníci, kamarádi, sledující, nebo si ještě nějakou z nich chceš přečíst? Tak jsem zodpověděla ve škole. Dobře, já tady ještě teda mám, se omlouvám, že to budu číst z mobilu, ještě rozpočet našeho podcastu si nemůže dovolit desky.
Ale mám tady otázku. Jak se zohledňují dysporuchy u dětí, u přijímaček? Funguje to tak, že děti, které mají nějakou specifickou poruchu učení, tak mají nárok na to mít čas navíc u té zkoušky. Funguje to tak, že rovnou k té přihlášce dají posudek z pedagogicko-psychologické porady nebo z poradenského zařízení, kde se prostě zaškrtne, jestli ten člověk má 25% času navíc, 50%, případně maximálně až 100%, to jsou třeba nějaký těžší vady, nebo třeba někdo potřebuje ten test být vytištěný jako na větším písmu a podobně a tak. Takže tohle je možnost. Jediný, co je trochu problematický tady u té možnosti, je, že ten test sám o sobě je docela dlouhý. Takže a častokrát ty poruchy učení souvisejí s poruchama pozornosti. Takže nenutně je pro to dítě lepší, když mu dáme víc času. Takže častokrát i třeba my doporučujeme, že to dítě si to zkouší. Má ten časový polštář, ví, že ten čas má, ale je úplně běžný, že ten čas nevyužije plnej. Naopak v těch posledních pár minutách pak člověk dělá to, že mění odpovědi, které měl předtím správně a podobně. Takže pokud je rodič nějakého takovéhle dítěte, ten čas navíc si dejte, učebníte zařízený, potom během té ostré zkoušky ten člověk nebo to dítě píše tu zkoušku v učebně s dětma, kteří to mají úplně stejně, což znamená, všichni začínají a končí stejně, ale nenuďte se nutně do toho celý ten čas využít, někdy je to spíš na škodu. OK, to se teda řeší u té přihlášky? Jo, a já už přijdu a už jsou na to připravený. A už jsou na to připravený, už rovnou sedím prostě v učebně, kde je 25% času navíc. A zároveň teda oni vlastně tím, že jsou nezletilí, tak nemůžou odejít dřív, takže pokud mají 100% času navíc, tak to tam prostě musí prosadit. Takže je to taky důležitá věc, že jako hodně rodičů teďka dělá to, že prostě rovnou tomu žákovi nechají napsat těch 25% času navíc, ale není to vždycky výhoda, protože prostě ta křivka té pozornosti prostě je neúprosná a není to vždycky jako úplně to nejlepší. Tak jo, další otázka. Budou přijímačky na nečisto na všech středních školách nebo jen na vybraných? Kde najdu seznam? Přijímačky na nečisto ve smyslu jako přípravy, tak třeba ty naší, tak ty jsou vždycky jako v Praze. U nás na Praze 4 v Braníku, najdete to na webu www.topomškadávčička.cz, případně distančně kdekoliv z domova, třeba z Justínčina domova. A jinak potom ta ostrá zkouška, tak ta se bude psát na nějaké z těch škol, které má člověk v přihlášce, to až CERMAT upřesní vlastně 14 dní před tou zkouškou, kde to bude ten člověk psát. Ale vůbec na tom nezáleží, to je docela jakoby dobrá věc a Justý jakoby na stres a na to, aby se člověku ulevilo. Česká republika jako jedna z mála jako zemí dělá v rámci takhle důležité zkoušky to, že člověk má 2 pokusy. Což je to píšeš v ten pátek a v to pondělí, ten kontroverzní víkend, ale počítá se ten lepší výsledek z každého testu. Takže když se ti v pátek víc povede čeština, tak se bere ten bodový zisk a v pondělí se ti víc povede matika, tak to se dá dohromady. Takže v tomhle je to super, že když člověk jako totálně pohoří, tak pořád má ten druhý den. Nestává se to jako statisticky. Ty dva běhy nebo ty 2 termíny jsou velmi, velmi podobný, ale ve vzdělávání se vždycky říká, že člověk by neměl používat nic jako průměr, protože že jo, když dám někoho do vařící vody versus do ledový, tak sice průměrně je to jako příjemná teplota, ale takže jako to by se moc nemělo říkat, ale statisticky to tak je, ale každému tomu individuálnímu deváťáčkovi by mělo pomoct to, že pokud se to jeden den fakt nepovede, tak má pořád ten druhý pokus. Dobře. Tak ještě otázka, my už jsme to malinko nakousli. Myslíte, že bychom se měli učit o víkendu mezi termíny u přijímacích zkoušek nebo si dát volno? Já si myslím asi spíš to volno. Já jsem teda velkým zastáncem toho, když je takhle něco velkého, tak to volno zakomponovat. Je to teda věc, co jsme se bavili ještě předtím, než jsme se na to dneska vrhli, ale vlastně často může být mnohem produktivnější dát si nějaký čas, kdy mám prostě úplný volno, mentálně vypnu, neřeším ty přijímačky, jet třeba jako Justý na lyžák, ulevit si, prostě chvíli to neřešit a potom do toho zase skočit rovnýma nohama, protože se může stát, že se člověk dostane do takového fakt nepříjemného bodu, kdy se točí v kolečku, kdy píše víc a víc testů, ty se mu víc a víc nedaří a prostě je z toho potom úplně zničený, i když se mu ze začátku dařilo a umí tu látku, rozumí tomu. Takže to volno je důležité a já bych ho třeba osobně si ho jako naordinovala v těch 2 dnech. Někomu to třeba může naopak pomoct, že na to ještě jako šáhne, ale co bych teda nedoporučila je to, že mezi těma 2 testama v té škole je vlastně 60 minut pauza, není tam nějakých 10-5 minut, ale je tam prostě 60 minut, což je dlouhý a v tom čase bych se určitě už jako neučila. To bych jako doporučila všem obecně. A apel na rodiče, důležitý apel na rodiče. Tohle je moment během té přestávky, kdy
častokrát se stává, že volá úplně celá rodina, která se ptá toho nejbližšího deváťáka. Tak co tam bylo? Pošle mi to zadání. Už to zadání je na Facebooku. Vypočítala jsi tady tu úlohu. Prostě domluvte se, že s tím dětem ideálně komunikuje jeden rodič, takový, který jako sám nepanikaří a nevytváří horší situace. A že prostě názory babiček, dědečků a všech ostatních se prostě nechávají na potom. A apel, takže to byl apel na rodiče, apel na deváťáky. Když to se hrozně daleko od prostě sociálních sítí, od různých group chatů, kde prostě každý máme jinou reakci na stres, všichni máme taky ty kamarády. Mně se to hrozně moc nepovedlo a pak se jim to povedlo a je to jenom hrozný stres. My vždycky máme takovou naši jakoby, linku důvěry během té ostří zkoušky, takže když budete chtít, tak máme spoustu telefonů ten den, takže nám můžete zavolat, takže pokud byste měli nějakou paniku, tak třeba za záchoda nebo z chodby nám klidně zavolejte a probereme to spolu, ale určitě prostě žádný facebookový fóra, žádný prostě jakoby facebookový forum s někoho, co pro totální boomery, takže žádný tiktokový fóra, nic takového a žádný scrollování, žádný prostě hraní her, ideálně nějaký podcast, něco prostě poslouchat. Víme, jaké. Něco poslouchat a na ten víkend doporučuju dělat něco, co zaměstná hlavu, takže třeba nějaký prostě cyklový něco aktivního, jo, nestačí asi jenom jet jako na chatu a tam jako přemýšlet, ježišmarja, přijímačky, ale fakt něco, co člověka úplně od toho jako oprostí. Tak jo, já jsem tam scrollovala otázkama, přijdeme, že jsme vlastně na všechno průběžně odpověděli, že už není třeba je číst. Třeba typy 8krát, jak manažovat stres, tak to jsem právě odpověděla skoro půlku. Tak to je dobře. Tak jo. A tak jistý. Tak možná my se zeptáme jako poslední otázku tebe, jestli je něco, co můžeme udělat my pro tebe, aby ti bylo líp. Asi mi stačil ten antistresový míček od vás. Díky. A ten můžeš mít i ke zkouškám. Přesně tak. Povolený tam. Jo, dáváme našim deváťákům takový hezký žlutý antistresák, aby si mohli mačkat, takže já jsem pak počula. Jo. Tak já všimla si, že my máme jako s každým dílem víc hostů, že jsme začali my dvě, minule jsme měli Ladu, teď holky, tak nebude příště asi Tínův dětský sbor. Tak jo, moc vám děkujeme, že jste dorazili a můžeme, pokud jsme náhodou nějakou otázku nezodpověděli, můžou vám naši diváci napsat na Instagram. Určitě, na Instagramu, i na TikToku, i na Facebooku, protože jsme i boomři. Takže kdekoliv se s námi můžete spojit, napsat mail, zavolat a jsme tady k dispozici jednak pro ty, kteří se s námi připravují, tak ale i pro ty, kteří se s námi nepřipravují, takže se vůbec jakoby nebojte, ozvěte se a rádi na cokoliv zodpovíme a děkujeme Justý i tebe, Kačko, za pozvání. My tak děkujeme a přejeme asi štěstí všem deváťákům, držíme všem palečky, rodičům. To dáte. Přejeme hodně štěstí Justínce, vám ostatním taky tak. My vlastně tenhle díl vypublikujeme až příští rok. Tak jo. Tak jo. Tak snad to dáte? Ne, to dáme.